Čau, zahrajeme si tuto krásnou hru na easy s Grenemidy. Nebo víte co, zkusíme si to na praktis. Dáme si Darker i Extralox. Já vám ten Extralox není úplně důležitý, jo, ale je takovej důležitější. Já si to dám s písničkou, kam. Nějakoby, nejbych se ty písničky bál, ale mi se ta písnička nelíbí. Tak tady co to je Darker. Jo, už. Hej, otevře. Dal jsem si... Tady mi měl být ten spech. Aha, tak není, tak to se nám nelíbí. Aha, vidíte? Je special key, takže on musí být někdy tady v tom případě. Tady? Ne tady? Nebo ty sprcháči? Ne. Znamená, že musíme nahoru. OK. Tak jdeme nahoru. Save keys. Tam nemůžu, já chci spíš special key. Vrenč. Tady je vrenč. Že by novej update. Jo, že by už, ale ono je to možný, že už. Padlock, dobře. Já na to potřebuju ten security key vlastně. Tady to není nikde. Tak s tím Extralock jsem si to neměl dávat, protože já nevím, to se stane ten special key, že? Je spáčidlo. Tak můžeme jít sem a doufat, že tady bude pochopný cutting player. Jinak jo, já fakt nevím, jak kde bych mohl být, jo. Já říkám, já jsem v téhle hře ještě neskušený. Kam to jdu, ježíš, dolů. Ale úplně dolů. Jsem dolů. Nebo ne úplně, jo, ale... Spark plug teďka nepotřebuju. Může být tady v tom. Nemůže... Tole někde. Tady není, kde je.
Na nic. Já musím být tady v tom někde. Tak jsem u poutky, ne? Že tady prostě není. Fajn, jdu udělat jednu věc. Tada. Nová hra, jo, dám se, protože... Jo a jo, vlastně. Koukneme se hned dolů. Dobře, není tady nic. Nemůže asi těžko něco být, že? Dobrý. Na mé hore. Kerloup, kerloup. Padlock. Jo, teda včera jsem si asi tam nahoře na půdě v šuplíku nevšiml toho boutkýtu, protože on tam splývá. Tak strašně, on tam prostě splývá, tak... Ale dobře, ale dolů chci. Tady dole byl save hezky, jo. Cutting players. Děkuji. Velice pěkné. Kde je? Tady. A mrskneme se sem. Jdeme nahoru. Takže prdou weapon key. Jo, tady je ten bolt. Někde byl? Kole byl, co? To tam jsem myslel správně. Ne, on byl. Tady. Jo. Jo. Tady by měl být ten hand wheel. Čekaj, je tady? Jo, je tady. Ne, door handle. Jo, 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 jo. Tak, já si toto splne s tím... hand wheelem, jo. Jo, náboje. Ač
čím se to otvírá? Jo! Tím handwheelem, přesně. Tedy já nevím samozřejmě, že kde je. Yes, mám handwheel. Mrskneme sem. A doufám, že to teda pomůže. Je to tak? Je to tak. Dohráli jsme to.